začátek léta. Tráva byla zelená a nebe modré. Na pravém břehu řeky Moravy, nedaleko malebného městečka Kvasice, si postavil mladý kachní pár hnízdo. Kačer musel odletět na služební cestu na Bašňov a kachna zatím pilně snášela. To musím zvládnout sám, na to snad sílu mám, na dveře nápis nám, to musím zvládnout sám, to musím zvládnout sám, na to snad sílu mám. Statečně seděla na vejcích a zahřívala je. Jednou, když si trošku tvrději zdřímla, objevilo se jí v hnízdě další vejce. Bylo trochu větší a jiné než ty ostatní. Kachna si toho ale nevšímala a seděla na vejcích dál, až jednoho dne se konečně začala líhnout. Všechna káčata už se vyklubala, jen to jediné, největší si pořád dávalo na čas. Kachna už toho byla nervózní, říkala si, že je to určitě záprtek. Ale v tu chvíli se vajíčko pohnulo a pak křup, křup. Konečně se i z posledního vajíčka vyklubalo káčátko. Bylo ale jakési jiné než ta ostatní. Bylo větší, tmavší a zdaleka ne tak hezké jako ostatní káčata. Bylo kachně jasné, že se kačer z Bašňova nevrátí a pustila se do výchovy káčat sama. Jako samoživitelka to neměla lehké. Měla se co ohánět a skrotit tu bandu výrostků jí dávalo pořádně zabrat. Musela je naučit všemu důležitému, co budou v životě potřebovat. Káčata pořád zlobila. Svého ošklivého bratříčka šikanovala a odstrkovala. Ošklivé káče mělo trpký život. Thank you.
Už celé nešťastné. Rozhodlo se, že raději odejde. Třeba se mu jinde bude dařit líp. A tak chodilo světem a hledalo svoji pravou maminku. Mama! Mama! Jednou spatřilo na vodě hejno labutí. Obdivovalo ty nádherné ptáky a přálo si být krásné jako oni. Nevšiml si, že se s ním během putování udála veliká změna. Vydalo se za hejnem.